Lež, no tak jej to roboty, to radši půjdu dom k mamičce. A zjím, třeba je ty šlíš. Však mi už taky půjdem dom. Ale když nás tu tolej, to si něco zatancujeme.
Nebyl život na Horňácku lehký a snadný. Krom práce na poli a úkách, tu byla ještě každodenní starost o dobytek, který byl pro rodinu nepostradatelným zdrojem obživy. Ale lidé nezapomínali ani na tu lepší stránku, která jich povznášela nad bídu a strádání. Stačilo, aby se někde ozvali husle či zpěv. To bylo hned u srdca lehůčko. A byly tu aj láska a čas, které jich, jak každého poctivého člověka, učili rozdělovat dobré od zlého, s pomocou Boží v dobré práci vytrvat, milovat se a i radovat. A tak s pěsničkou, veselým slovem a láskou, která hory prenáša, sa z chudobného kameňa tvoril měkký chléb života.